Ježkem na zájezdu v Estonsku, tak jsme hledali divadelní budovu a ten náš tlumočník, Bristlík, víš, pamatuješ na něho? Bristl. Franta. Tak František, tak se ptal tam nějakého dětka estonského, co šel z holí. Izvini, tovariš, kde jsi děs teatr? A to teatr už nebylo slyšet, pak ten dědek ho zalazil holí do země. Jako. Takže nechtěl slyšet tu ruštinu, jo? Tak jsme si na to vzpomněli, jsme točili tu scénu a Jirka konečil po chodbě a ten Dušek se ho ptá, hledáš něco, soudruhu? A ve scénáři bylo, hledám třetí B, ale nějak se tu nemohu zorientovat. Říkám, zkusme tuhle tu verzi s tou holí. No tak se natočili dvě, že jo, Dušek dostal holí, prostě Jirka ho srazil a bylo vymalováno. No. A scéna je to památná. Ale Dušek byl tak zaskočen, že okamžitě vstal a šel dál. Hledáš někoho, soudruhu? Cože?